Vítejte u sledování magazínu Proměny Moravskoslezského kraje. Dnes se podíváme na další důležité stavby, které mění život v našem regionu. Navštívíme budovu polského gymnázia v Českém Těšíně, Těšínské divadlo, mateřskou školu Klíček i nový domov v Karviné. Budova gymnázia v Českém Těšíně, která je u nás jedinou střední školou s vyučovaným polským jazykem, byla zprovozněna v roce 1994. Teď tu vládne stavební ruch. Práce na budově, která měla narušenou statiku a špatný stav konstrukcí, odstartovala letos v únoru a probíhá po etapách. Prvním krokem bylo především zajištění bezpečnosti. Ta první a druhá etapa došlo de facto ke spojení, protože jsme zjistili, že zahajovat jenom odstranění protipožárních závad, které byly tady deklarovány krajskými hasiči, tak nemá smysl a začneme řešit i další konstrukční prvky, protože jsme zjistili, že některé ty konstrukce se nacházejí v havarijním stavu. Proto jsme urychleně začali zpracovávat projektovou dokumentaci, tak abychom uvedli tento objekt do nějakého uživatelného stavu, co se týče bezpečnosti. To znamená zajistit požární ochranu nebo bezpečnost a samozřejmě i odstranit ty nosné konstrukční prvky, které byly ve velmi žalostném stavu. V této chvíli na objektu polského gymnázia a přilehlé tělocvičně probíhá její celková rekonstrukce vnější obálky budovy, takže provádí se výměna střešní krytiny na tělocvičně, připravují se práce pro zahájení výměny střešní krytiny na objektu školy. Jsou vyměněna všechna okna plastová, která ta původní byla nahrazena novými, které už dneska splňují technické tepelné parametry. Provádí se zateplení fasády objektu tělocvičny a připravujeme se na zateplení nebo zahájení zateplení fasády samotné školy. Generální rekonstrukce je rozfázovaná tak, aby se co nejméně dotkla provozu samotného gymnázia. První, druhá etapa momentálně probíhá a pak by hned měla navazovat etapa třetí. Všechno bude za provozu. Teď nám COVID paradoxně trošku pomohl, protože vlastně stavební firma mohla vejít do školy a práce se dělají uvnitř, žáci tady nejsou. No ale od 1. září samozřejmě všechno bude za provozu. Takže budeme postupně zavírat určitá patra, ve kterých bude třeba pracovat. Časový harmonogram náročné rekonstrukce naštěstí nenarušila ani pandemie koronaviru a vše běží podle původního plánu. Společnost Beskydská stavební se velmi s touto stavbou pozitivně vyrovnala, co se týče covidu, a přemístěvala své pracovníky na tuto pro ně prioritní stavbu, takže k nějakému posunutí termínu nedochází a jediné náklady, které této společnosti vznikly, jsou v podstatě za pořízení dezinfekce a ochranných pomůcek. Rekonstrukce gymnázia si vyžádá celkem 70 milionů korun. Díky ní budou mít studenti také nové vybavení interiéru nebo moderní sportovní zázemí. Určitě budou příjemnější hodiny tělocviku, protože nová podlaha je nová podlaha. Kromě nové tělocvičny tady ještě bude nová posilovna, ve které bude zrcadlová stěna a žáci prostě mohou si pak jako se dívat i na sebe, jak cvičí. Těšínské divadlo patří k unikátním divadelním scénám v České republice. Působí zde dva profesionální činoherní soubory. Česká a polská scéna a loutková scéna Bajka pro děti. Nyní se divadlo po letech dočká malé scény. Jejíž rekonstrukce byla v minulosti pozastavena. Díky investici Moravskoslezského kraje, který je zřizovatelem divadla, teď finišují v suterénu, kde dříve bývala kotelna, kryt a sklad rekvizit, práce na moderním prostoru s pohyblivou podlahou. Před lety byla zahájena vlastně výstavba malé scény. Bohužel v roce 2013 po povodních došlo k tomu, že společnost, která tady tuto rekonstrukci prováděla, odstoupila od smlouvy, tak se celá záležitost pozastavila. Léta od v podstatě roku 2017 jsme hledali společnost, která by nám přeprojektovala tyto prostory, protože od té doby uplynulo spoustu času, co se týče osvětlovací, ozvučovací techniky a vůbec divadelní techniky, takže byl nutný upgrade. Rekonstrukce malé scény se opět rozběhla letos v lednu, a to po dlouhých 7 letech. Ta stavba stála několik let, v podstatě zakonzervovaná, takže naším úkolem bylo zjistit, v jakém stádiu se to ukončilo.
co je potřeba ještě dodělat. No a v podstatě tím, že ten původní projekt opravdu byl hodně starý, spadal ještě do minulého tisíciletí, tak jsme byli povinni v podstatě aktualizovat veškeré technologie, které tady jsou. Některé věci jako zdvihací podlahu, tak tu jsme zdědili. V podstatě naším úkolem bylo celé to jeviště zrekonstruovat, zprovoznit, zabezpečit ho tak, aby odpovídalo dnešním normám a předpisům a ostatním věcem. Takže tímhle s tím se chlapci natrápili docela hodně, celé jsme to zprovoznili. Dneska už to zaklápíme, což v nejbližší době bude v podstatě dokončené, finální. Možný to ten provoz toho divadla, tak jak oni se ho přejou. Velké naděje do nové unikátní scény vkládá i ředitel Těšínského divadla Petr Kracik. Pro nás tato scéna je samozřejmě ve velkém očekávání, kteří už si mysleli, že už to nikdy prostě nebude. Já říkám, zaplať pámu, že když jsem přišel, jsem říkal, okamžitě pojďme do toho projektu, jako kdybych cítil, protože kdybychom to začali dělat letos, tak už vím, že určitě ta scéna znovu nevznikne, že už by nikdy ty peníze se na to nesehnaly. Já chápu tady občany Českého Těšína, že byli z toho případně rozladěni, ale tato stavba by měla být vlastně v 9. měsíci letošního roku dokončena, což bude, si myslím, takový dobrý signál pro všechny občany, že jsme na to nezapomněli a malá scéna začne žít. Přestavba kotelny na divadelní sál zahrnovala provedení rozvodů a instalací, omítek, obložení i vybudování šaten a toalet. Po dokončení prací zde nalezne zázemí především soubor Bajka. Nejzajímavější na tom je v podstatě to, co teď vidíte vlastně nahoře, to je ta podlaha, která má asi 16 nebo 12 segmentů a která se umí prostě pohybat do určité hloubky a to může vyhovat i technice loutkářské, to znamená, že můžou zapojit takzvané spodové prostě loutky, což je vlastně velká jáma, kdy herci jsou v té jámě a ovládají ty loutky prostě nad hlavou. Experimentální komorní prostor, který pojme zhruba 100 diváků, pochopitelně láká i k dalšímu uměleckému využití. Když si představíte, že celou tu podlahu pustíte minus 180 cm dolů, že vám vznikne taková alternativa shakespearovského hlediště, to znamená, že diváci budou moci stát ve stoje, dívat se dolů, jak herci jako hrajou. A tam už jsem viděl některých ze Shakespearu nemyslím jenom komedie, ale viděl jsem tam i Lýra, i Macbetha, jako jsou věci, které by se takhle experimentálně dali udělat. Malá scéna bude mít také špičkové technické vybavení a bude fungovat jako nahrávací studio. Toto divadlo, když bude dokončeno, tak bude s těmi nejmodernějšími prvky, které dneska jsou na trhu. Budeme konkurovat Hornímu divadlu a myslím si, že i mnohým jiným větším divadlům, které jsou v naší republice. Rekonstrukce si vyžádá částku 64 milionů korun z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Další zastávku si teď uděláme v mateřské škole. Moravskoslezský kraj je zřizovatelem více než 180 škol a školských zařízení a mezi ně patří i školy mateřské pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Jedna z takových školek se nachází tady v Karviné, je to mateřská škola Klíček, která byla otevřena v letech 67. Od té doby se de facto tady příliš toho nezměnilo. Z toho důvodu jsme postupně přistupovali k regeneraci vlastně tohoto objektu. Esteticky to bude vypadat mnohem lépe, což je pro naše děti hodně důležité, protože i když mají speciálně vzdělávací potřeby, tak o to víc mají rozvinuté to estetické vnímání. Kraj komplex školky, včetně venkovního areálu, upravuje postupně. V současné době v mateřince probíhají úpravy vnitřních prostor, které si vyžádají přes 2 miliony korun. Modernizace by měla být dokončena letos v září. V té první fázi proběhlo zateplení, to znamená energetické úspory, výměna oken, což proběhlo v roce 2018 a částka byla z rozpočtu Moravskoslezského kraje vyčleněna ve výši 7 milionů korun. Na to navázaly další aktivity v loňském roce, kdy jsme museli uchopit ten venkovní prostor, protože bylo v havarijním stavu tady oplocení a hrozilo ublížení zdraví a nějaký úraz dětí. A rovněž venkovní hřiště už bylo taky v takovém stavu, že nevyhovovalo a bylo rovněž osazeno prvky, kde by si ty děti spíše ublížily. Celkové náklady na oplocení a to nové hřiště představují částku asi 2,2 miliony korun. Mateřskou školu Klíček navštěvují děti s vadami řeči, zraku, sluchu, s tělesným i mentálním postižením.
Od roku 2015 má školka dvě speciální třídy pro děti s autismem a kombinovaným postižením. Díky rekonstrukci budovy, interiéru, plném barev i upravené zahradě s hracími prvky teď budou mít děti kromě skvělého pedagogického zázemí také potřebný komfort. Poslední stavbou v Moravskoslezském kraji, kterou dnes navštívíme, je nový domov v Karviné. První zmínky o výstavbě komplexu se datují do let 1957 až 1959. Jsme pobytovým zařízením sociálních služeb a poskytujeme služby domova pro seniory, a to celkem pro 62 klientů, a domova se zvláštním režimem momentálně pro 88 klientů. V posledních 10 letech procházíme rozsáhlými úpravami a rekonstrukcemi, aby jsme i nadále odpovídali charakteru poskytovaných služeb a potřebám uživatelů. V roce 1971 přibyla v komplexu přístavba ubytovacího dvoupodlažního pavilonu, která byla spojena s původní budovou. Domov se stal v roce 2003 příspěvkovou organizací Moravskoslezského kraje a procházel postupnou humanizací částí ubytovacích prostorů s vytvářením jedno- a dvoulůžkových pokojů. A na dalších vylepšeních se stále pracuje. Nacházíme se v naší příspěvkové organizaci Nový domov v Karviné, kdy probíhá rekonstrukce ubytovací části a přístavba jednoho z objektů. Tou přístavbou v podstatě se nám rozšíří lůžková kapacita o 25 lůžek, tudíž zvýšíme kapacitu pro naše klienty. No a dále provedeme takovou modernizaci stávajících prostor. Nový domov nabízí klientům služby a péči už celých 61 let. O kvalitě poskytovaných služeb svědčí mimo jiné i certifikát Váška, který zařízení loni obhájilo už po třetí. V loňském roce byla zahájena poslední rozsáhlá investiční akce, a to rekonstrukce ubytovací části a přístavby budovy D, financována naším zřizovatelem Moravskoslezským krajem. Předmětem realizace investiční akce je zvýšení kvality poskytované sociální služby souběžně se zvýšením kvality bydlení. Současně přístavbou budovy D dojde k navýšení stávající kapacity o 25 uživatelů služby domova se zvláštním režimem. V současné době máme provedené vnitřní omítky, podlahy, dokončujeme obklady dlažby a malby. Na venkovní plášti máme rozpracovanou fasádu a zpevněné plochy. Práce probíhají podle harmonogramu, ani koronavirus nás příliš nezbrzdil a předpokládáme, že práce dokončíme na přelomu 9. a 10. měsíce. Vylepšení se dočkají také venkovní plochy areálu a kvalitu péče zvýší třeba i nový evakuační lůžkový výtah. Investice do rozsáhlých úprav jsou nemalé. Náklady jsou značně vysoké, představují částku 65 milionů korun, nicméně 20 miliony korun nám na tuto akci přispělo Ministerstvo práce a sociálních věcí.